Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta Rentiera. Rád bych dneska mluvil na téma akciových poklesů a chtěl bych se na ně trošku podívat z těch historických konsekvencí a podívat se třeba na index S&P 500 a říct si, jak se chovaly akcie v minulosti po poklesu o 20%, který právě zažíváme a doufám, že to bude pohled o uh, něco optimističtější, než nám uh, nabízejí aktuálně různý spravodajský servery a analýzy. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager ve společnosti Cimpel a partneři, kde pomáháme našim klientům na jejich cestě k rentě a následně Jim tu turenty taky pomáháme čerpat a užít se jí tak, aby jim pokud možno nikdy nedošla a aby jim jejich peníze přinášely pokud možno do života jenom radost. Pracujeme typicky s investorama s majetkem v desítkách nebo stovkách milionů korun a pro spolupráci s námo je možné začít už s investicí od 3 milionů korun výše. Většinu akciových indexů ve světě v uplynulých měsících potkal pokles a většina z nich se dostala na úrovně poklesu 20% a víc od svých maxim. Tím se dostali do fáze, která se nazývá medvědí trh, o kterém už jsem v předchozích dílech mluvil. To procentuální vyjádření poklesu je vždycky nepříjemný, ale ještě víc citlivý je pohled na pokles portfolia vyhádřeným v korunách, tak, jak ho můžete vidět třeba teď na svých investičních účtech. Já tohle téma probírám s našima investorama pravidelně a opakovaně se k němu vracíme, protože. No, opravdu říct si, jak se budu cítit když dojde k poklesu o 20% je jedna věc ale druhá věc je přemýšlet nad tím jak se budu cítit ve chvíli kdy z mých 10 milionů bude na tom účtu na 8 a ten rozdíl pohledu na ty dvě čísla 20% pokles anebo. 2 miliony pokles, tak většinou budí úplně jiné emoce. Ten procentuální pohled na pokles je většinou takový analytický, rozumový, ten korunový pohled na ten pokles na většinou začíná vzbuzovat emoce. A to je důležitý, protože je strašně důležitý přemýšlet nad tím, jaká ta emoce v takové chvíli asi bude a jak, jak, s ní dokážu pracovat a jak se jí dokážu postavit. To, že takovému poklesu aktuálně došlo, není vlastně ve většině případů žádný tragický problém. Pokud nepotřebujete aktuálně z těch peněz, které poklesly, čerpat peníze, nemusíte zrovna prodávat, no tak pokud jste investovaný třeba v indexu SP 500, jste v amerických akcích nebo jste v globálních akcích, tak víte, že dřív nebo později se hodnota vašeho portfolia dostane zpátky na na tu svoji a, předcházející úroveň. Podíváme se dneska trošku na to, kdy by to asi tak mohlo být, anebo třeba spíš se ptáme na to, kdy to bylo v minulosti, jak dlouho ten návrat trval, jak byl rychle, jaká byla ta situace po tom poklesu. A, ale a, problém je, pokud ten a to vaše portfolio nestojí na nějakým smysluplným plánu a vaše investice byla třeba spíše spekulací a investovali jste peníze, který teď potřebujete. To je problém, protože pak vás to skutečně nutí teď vybírat s poklesem a ten pokles pokud vyberete a utratíte, tak a už nikdy zpátky nezískáte. A druhým problémem by byla situace, kdy abyste zase bez toho plánovitého přístupu zjistili, že ten pokles je pro vás už neakceptovatelný, že prostě přesáh nějakou míru vaší emoční odolnosti a další už nedokážete akceptovat a pod tlakem emocí byste v tuto chvíli ty svoje pozice prodávali a převáděli do nějaký cashový alternativy a znova by to znamenalo to, že byste svoji ztrátu uh, realizovali, uskutečnili a neměli byste šanci ji uh, získat zpátky. Tak to jsou takový dvě asi největší rizika, které by vás mohly teď potkat. To, že byste podlehli svým emocím, anebo to, že byste vlivem špatného naplánování té investice museli realizovat prodej těch svých investic. A pokud se vás v tomto okamžiku ani jedna z těch situací netýká, a tady chci upozornit na to, že i když jste rentier a čerpáte pravidelně, tak se vás ta situace týkat nemusí, protože na tohle období byste měli mít vytvořenou hotovostní rezervu, na kterou v tuto tu chvíli přepínáte a za který čerpáte, abyste nemuseli prodávat i svoje investice v poklesu. Tak pokud se ani na stěl těch situací netýká, tak pak skutečně je potřeba tu situaci jenom vysadět. Věřte, že, podobné poklesy jsou při investování na kapitálových trzích zcela běžným jevem a že ani teď se neděje nic, co by ten investiční svět v minulosti už nezažil. A pozor, pokud jste dlouhodobí investoři, tak se taky neděje nic, co byste v budoucnu ještě mnohokrát nezažili. Takže Bych vám vlastně chtěl nabídnout i ten pohled na tu situaci teď z pohledu studia, protože můžete si číst o poklesech, můžete o nich se dívat na filmy, můžete o nich přemýšlet, můžete o nich diskutovat, ale ta skutečná zkušenost a to, co dělá, toho dobrýho investora, dobrým investorem je právě to, co si prožil, to, čím si sám prošel. A to je to, co teď zažíváte. Teď bych vám poradil, abyste si našli nějaký hezký sešit a začali se si do něj zapisovat ty svoje pocity, který prožíváte, věci, které děláte a to, jak reagujete na tu danou situaci. A měli byste si to zapisovat proto, abyste se k těm poznámkám mohli v budoucnu vracet a mohli jste z nich čerpat a mohli jste na nich stavět svůj další budoucí investiční plán a mohli jste se k ním vracet a posilovat se ve chvíli, kdy poklesy přijdou znova. Protože oni samozřejmě v budoucnu znova přijdou. Teď budujete svoji znalostní databázi. V dobách růstu se zdají všichni být zkušenýma investorama, ale teprve právě v dobách, kdy trhy klesají, se skutečně ukazuje, kdo je investorem dlouhodobým a trpělivým, doplnil bych, že to se rovná dlouhodobě úspěšným investorem, a kdo naopak propadá panice a prodává svoje pozice a realizuje ztráty a je tak teda investorem dlouhodobě neúspěšným. Já musím říct, že mě třeba osobně těší, že všichni naši investoři patří mezi ty zkušený, protože i v posledním kvartále jsme zaznamenali velmi silné přítoky investit do portfolí a nedošlo k žádným neplánovaným prodejům. Tady asi. Doufám, že v tom máme prsty i my, jako jejich poradci, který je dlouhodobě na tu situaci, která aktuálně nastala, připravovali a dlouho jsme o ní mluvili. Já si dobře pamatuju svoje výroční schůzky, který jsme měl, který jsem měl s klientama v loňském roce, kdy byly samozřejmě ty po výnosy obrovský, byly velmi atraktivní u mnoha klientů ty výnosy byly ve vysokých milionech korun, byly často v úrovních 15 až 25 za uplynulých 12 měsíců. A bylo by strašně komfortní v takovéhle chvíli se poplácat po ramenou a říct si, jak jsme to skvěle s tím trhem zkouleli. Ale my už jsme v tom lonském roce byli opatrní. Nechci říct, že jsme věštili nějaký budoucí problém, nebo že jsme tušili, jaký průšvih nastane na Ukrajině, nebo jak se utrhne inflace. Ale byli jsme opatrní v tom, že Samozřejmě, když si poklepete na rame, po ramenou v, a, a slíznete smetenu v dobách, kdy ten trh rychle narost, a, aniž byste za to vlastně sami přímo mohli, tak zároveň pak ale musíte taky níst následky v dobách, kdy ten trh klesá, protože vám ten a, investor automaticky a, přidělí nejenom ty pozitivní úspěchy, ale i ty negativní a, poklesy. a, a proto my se teda držíme té retoriky toho, že a, se nesnažíme a, trh a, předvídat a nesnažíme se ho ani předbíhat. A, nám stačí, když a, se držíme na tržních výnosech, protože takový výnosy jsou dlouhodobě predikovatelný, pozor, dlouhodobě, to znamená, můžeme předpokládat, jakýho výnosu budeme dlouhodobě dosahovat, můžeme předpokládat, jestli se nám bude daří překonávat inflaci a další věci. A, a, a samozřejmě to, že nese ten a, tržní přístup svoje pozitiva, nese samozřejmě i svoje negativa, protože tak jak s trhem rostá, rosteme, tak s trhem samozřejmě případně i klesáme. No, ale právě proto jsme už v tom roce upozorňovali investory na to, že trhy nebudou růst nekonečně, nebo oni budou růst samozřejmě v dlouhodobém pohledu nekonečně, ale nebudou růst v nepřetržitý lajně a že samozřejmě budou přicházet po růstech i poklesy a že s tím musíme počítat. A dívali jsme se na ty lonské nárůsty jako na takovou Trampolínu nebo <laughs> bezpečnostní síť, do které budeme moct padat v dobách, kdy se těm trochu zase tak úplně dařit nebude. No a přesně tahle situace, pár měsíců na to, Nastala, přišla a věřím, že právě to, že o těch tématech s klientama hodně mluvíme a mluvíme o ní hodně právě v těch obdobích, kdy mají trhy za sebou velmi silný růsty, tak je pomáhá po emoční stránce dobře připravovat na ty chvíle, jako je tadle. No, co teda můžeme čekat, že bude teď následovat dál? Já už jsem zmínil, že nikdo nemáme křišťálovou kouli a tak nemůžeme s jistotou říct, jaký bude další vývoj. A trhy můžou v dalších měsících pokračovat v poklesu, anebo může dojít k obratu. inflace se zastaví a na trhy se vrátí důvěra. A právě tato optimistická varianta dřív nebo později s jistotou nastane, otázkou teda jenom zůstává, kdy to bude. Pokud se ale podíváme na budoucnost trošku z delší perspektivy a vezmeme si k tomu data z minulosti, tak ta naše situace se může rázem zdát o poznání růžovější. Průměrná délka medvědího trhu od roku 1939 tak byla v průměru 13 měsíců. A my se nyní nacházíme přibližně v sedmém měsíci. To znamená, že můžeme pr předpokládat, že bychom před sebou ještě mohli, pokud bychom byli v průměrném medvědím trhu, mít dalších plus-minus 6-7 měsíců medvědího trhu. To znamená situace, kdy budou akcie v hodnotách pod minus 20 od těch svých prosincových maxim. Průměrný pokles na akcí v medvědím trhu byl v minulosti 33 Doplním, že to počítáme všechno na akcích SP500, na amerických největších 500 firmách. Aktuálně teda jsme na poklesu na úrovni kolem 20 a pokud by teda americké akcie klesly ještě o dalších 13%, tak by se dostali na hodnotu, na který byly naposled v roce 2020. To není zase tak dávno. Na druhou stranu, akcie, v roce 2020, akcie od roku 2020 a rostly obrovským tempem a to, že by se dostaly ceny na tuto jejich úroveň, by samozřejmě znamenalo, ještě o dalších 50% lepší příležitost pro to znova si zopakovat ten, to období růstu, který jsme tady těch posledních pár let měli. Pokud akcie v minulosti klesly o víc než 20%, pak od tohohle poklesu v dalších 12 měsících vydělali v průměru 16%. Takže od toho současného okamžiku za dalších 12 měsíců byly v průměru akcie o 16% vejš, než jsou teďkon. V dalších 36 měsících, to znamená v součtu od teďka za 3 roky, vydělávaly akcie v průměru 13% ročně. To znamená každý rok těch dalších 3 let. No a když se budeme dívat v průměru na dalších 5 let, na dalších 60 měsíců, tak po celou tuhle dobu, po tu dobu těch pěti let, vydělávali akcie 13% ročně. Pokud byste v případě všech 15 medvědích trhů, který tady od roku 39 byli, investovali do amerických akcí právě v tuhle chvíli, kdy jsou minus 20 a drželi jste je dalších 5 let, tak pokud potom byste nikdy neprodělali. No a to už Není zase tak černý pohled na tu současnou situaci. Pozor, i když je teda možný a zřejmě i pravděpodobný, že nás další poklesy ještě čekají, tak pokud dokážeme jako investoři poodstoupit a podívat se, na ty svoje investice trošku z delší časové perspektivy, tak můžeme celkem jednoznačně vidět, že nás čekají světlé zítřky. A už teď jsou akcie a jsou ceny akcí vůči jejich ziskovosti na hodnotách, o kterých se nám ještě před rokem vlastně ani nesnilo. A je jenom otázkou času, než do akcí znova začne proudit víc peněz, než z nich teď odchází. A to bude okamžik, kdy se ten pokles změní v růst. A právě tuhle chvíli je potřeba nepropásnout a zůstat zainvestovaný a ten pokles na trhu si prostě vysedět. Na tu současnou situaci je tak, je tak možný se dívat pohledem velké příležitosti, která se jednoznačně neopakuje každý rok, tohle je dobrý zdůraznit. Samozřejmě, že ty korekce a krize přichází, ale není to každý rok. A ten poslední pokles, velký, který jsme tady měli, byl v covidu. Viděli jsme pokles na úrovni, která byla mezi 20-30% na akcích, ale ten pokles byl krátkej. Viděli jsme ten pokles v horizontu jednoho nebo dvou měsíců, než došlo k obratu relativně rychlýmu a ty tady se začaly vracet zpátky. A velká část investorů nedokázala na to efektivně reagovat, nedokázala z té situace využít, nastoupit čas na ten trh. Proto je skutečně to vypadalo, že ten pokles bude ještě mnohem hlubší a bude trvat velmi dlouho a tak dále. Ale Teď jsme v situaci, kdy ten pokles nám trvá delší dobu. Máme tady 6 měsíců poklesů. Nevypadá to, že bychom na konci prázdnin byli na prosincových hodnotách. Vypadá to, že ještě možná bude chvíli pokračovat, možná bude stagnovat, možná se nám začne otáčet směrem vzhůru, ale ten, ten časový úsek pro to, abyste. Vyhodnotili, jestli je pro vás vstup do těch pozic zajímavý, je podstatně delší, než byl v tom covidovém období. A to, co vidím, je to, že řada investorů využívá tuhle dobu k přeskupení svého majetku. A dochází k prodejům firem, jejichž ocenění je stále na velmi vysoký úrovni, a přeskupují se třeba nemovitostní portfolia. Tím nemyslím to, že byste měli panicky prodávat svoje investiční nemovitosti, ale pokud máte nemovitosti, u kterých dlouhodobě přemýšlíte o tom, jestli byste je neměli prodat, nebo je máte v dlouhodobém plánu prodat a realokovat svoje aktiva, dlouho plánujete, že byste rádi to svoje portfolio diverzifikovali a doplnili jste třeba k nemovitostem i cený papíry. A nebo ještě se vrátím k tomu tématu firem. Možná vám leží na firmních účtech velký množství peněz v nerozděleném zisku a vy dlouhodobě přemýšlíte nad tím, že váš majetek v tuto tu chvíli stojí pouze na jedné noze a to je vaše podnikání a že byste rádi tuto nohu diverzifikovali jiným směrem, využili jste možnost investovat do cizího biznisu, prostřednictvím právě třeba akcí, cených papírů a tak dále, tak tohle je vlastně jedinečná příležitost, jak můžete realizovat výnosy z těch vašich současných investic, to znamená třeba pokud jste prodali firmu a jste ji prodali na vrcholu. Pokud prodáte nemovitosti, tak pořád ještě dneska je můžete prodat za velmi dobrou valuaci. Samozřejmě, že se dá čekat, že ty ceny nemovitostí budou pod nějakým tlakem. Když se budeme dívat na ten trh, který aktuálně je v poklesu, třeba o 65 z pohledu hypoték se uzavřelo letos než v loni, tak ty peníze prostě budou chybět a ta poptávka bude jednoznačně nižší. No. Stejně tak, pokud vám leží teď peníze v hotovosti na firmním účtu, vyberete si nějakou část těch nerozdělených zisků z minulých let, tak vybíráte bez ztráty kytičky, když to řeknu, jo, nestojí vás to žádný náklad, neprodáváte nic, co by bylo v poklesu a atd. Ale na druhé straně můžete realokovat a můžete nakupovat aktiva, které jsou už teď ve velmi atraktivních poklesech. Můžete kupovat Celou investici teď. Anebo můžete dělat to, co děláme my s investorama, že teď koupíte za polovinu nebo za třetinu té částky, kterou chcete vložit, a s dalšíma, další prostředky si rozdělíte třeba na dva části a další nákup si naplánujete na podzim, na konec září a další potom na konec roku. Tím máte velkou šanci, že nekoupíte v nebo že vám nebude líto, že vám utekly ještě další třeba poklesy, kdyby přišly nějaký růsty, že vám nebude líto, že jste zase třeba nakoupili už těch největších poklesech a rozložíte trošičku v čase ten váš vklad vlastně do třeba těch šesti měsíců. To, co výdám, je samozřejmě často teď argument, že je jistější podržet si peníze na termínovém vkladu s jistým úrokem, který mi může dát 6-7%, kde mám jistotu těch 6% než cených papírek, kde jejich hodnota na konci letošního roku může po, skutečně být pořád ještě nižší, než ji teď aktuálně vidíme. Zmrná, může se mi stát, že zainvestuju 10 milionů a místo toho, abych na konci roku měl Připsanou, připsaný jistý výnos na terminém vkladu, tak můžu mít připsanou ztrátu na poklesu ceny třeba akciové investice. To, co je důležité se na tu investici podívat, je dívat se na ní tím dlouhodobým pohledem. Protože to, ta dlouhodobá investice v podobě hotovostní úložky nám v dlouhodobém pohledu nese jistotu znehodnocení peněz za k inflaci. Zatímco cený papíry si s inflací dokážou v dalším časovém horizontu. Bez větších problémů poradit. A už teď jsem říkal, že na té roční bázi od teďka za další 12 měsíců, tak pokud by se ten trchoval průměrně, tak v průměru přines výnos investorům kolem 16%. A podobu dalších pěti let generoval v průměru akciový trh s hodnocení 13% ročně. Počítáno od těch současných poklesů, no, znamená počítáno od toho poklesu o 20% dolů. Takže to už je hodnota, která si dokáže poradit i s inflací v těch hladinách, ve kterých se s ní dneska, dneska setkáváme. No a to, co vy nesmíte jako dlouhodobí investoři prošvihnout, je právě ten okamžik toho zvratu, toho, že ten trh se otočí a vy v téhle chvíli na tom trhu budete. A to se vám s velkou pravností nestane, pokud budete mít peníze v termínových vkladech a budete na ten okamžik čekat, protože ho prostě nedokážete správně přečíst. A pokud jo, tak vám k tomu gratuluju, ale statisticky nedokážete, nedokážete poznat, kdy ten zvrat nastane stává a poznáte to až ve chvíli, kdy bude ta příležitost dávno pryč a vy se připravíte o výnos v podstatně větší úrovni, než je těch slibovaných 6%, který vám přináší trimilionový vklad. A to je samozřejmě škoda. Takže lepší si radši zažít ještě nějaký vlnky i s nějakým vkladem, který byste teď vkládali, zažít si tam ještě nějaký pokles na něm, ale mít jistotu, že budete na trhu, až přijde otočka, až přijde ten zvrat a že budete participovat na tom na tom zhodnocení a na tom výnosu v té plné plný míře. Tak já vám přeju, abyste si těma dočasnýma a dočasnýma bych rád potrhnul a zvýraznil poklesama v portfoliu nenechali kazit léto, abyste si užili těch letních dní podle vlastních představ s vašima nejbližšíma, protože investice ani peníze opravdu nejsou to nejdůležitější, co v životě máme, ale můžou nám samozřejmě ten život významně usnadnit. Tak doufám, že byl pro vás tenhle ten díl užitečný. Pokud byste měli nějaké dotazy nebo nějaké nápady pro další díly, neváhejte mi napsat, buď můžete přímo na mail a anebo na webovkách podcastů cestarentiera.cz můžete hned nahoře napsat svůj dotaz, přistane to rovnou u mě Já v mailu, rád se mu budu některým z dalších dílů věnovat. No a pokud nechcete být na investice a, sami, nechcete procházet tady těma služitým na sami, nebo zvažujete právě nějakou realokaci aktiv, a, tak a, jsme tady pro vás, a, a, rádi vám pomůžeme a, a, a přibereme vás na, a přibereme vás na tu naší pomyslnou palubu a, pomůžeme vám i na té vaší cestě k rentě. Tak pokud je to pro vás aktuální, tak napište mi na ten můj e-mail, který jsem zmiňoval, jiřizavinářcimpel.cz a nebo na webovkách našich www.cimpel.cz v pravém horním rohu klikněte na chci být klientem a my se vám obratem ozveme a naplánujeme další postup. Tak díky za pozornost a budu se těšit zase u dalšího dílu brzo naslyšenou.